Tak třetí místo skrčuje, jsme slyšeli před chvílí. A co říkáš na svůj výkon na turnaj? Bída, no, fakt jim to bylo lepší. Asi byl silnější soupeř, už nebyly asi síly. Večer se doplní a volty do těla. To možný, uvidíme. A co tady první finalista říká na výkon svůj v semifinále? Žádná sláva, ale tak stačilo to. Přišla ta menší krize za stavu 3-1, ale Lukáš to bohužel pro ně nevyužil. A pak už jsem si to pohlížel. Teď momentálně naši. Jako děcka myslím. Tady poslední zástupce rodu Juřenčáků v turnaji. Bude po dalším zápase pokračovat stopa Juřenčáků v turnaji, nebo bude vystavena stopka? Myslím si, že dneska je ten den a je správný čas na to, aby přišlo zúčtování a bude umučení neviňátek, no. Bude to jako... Kde je neviňátko? Neviňátko je Máca, já ho umučím, já ho potrestám. Budeš Hannibal Lecter? No. Já budu jeho kat. Odseknu mu hlavu. Tak to se máme na co těšit.